Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se podíváme na další okénko u Adély v jejím kosmetickém kalendáři a tady dneska teda vypadá teda. To je teda. No, kdyby ji pověsili za nohy eh, hlavou dolů, tak doslova si to spleteš jako s koštětem. <laughs> a nic, jdeme na to, nebudeme, nebudeme to dále zdržovat, nebudeme to okecávat, jak je tak, jak se teďka říká, jsem si všiml na YouTube. <laughs> jdeme na to. Takže ahojky lidi. A melonkové mám. A to ani nemluvím o tom, že to zase přidala pozdě, takže, ale jdeme tomu. Máme tady nový hall, A ten, teda hal, já jsem trdlo, vidíte to? Doubtless. A zase adventní kalendář. Já se omlouvám, že jsem to nenatočila toho 14. Ale prostě... Co to tam dělalo teďka s tou hubou? Mm, <laughs> Palím, konečně jsem se na stěhovat ty krabice, dneska musím všechno mít zabalené. Já mám ikeácky, takže super. Fiké to bylo super. Dali jsme... Dostalo se ke mně nějaké takové zvěstí, že při se má stěhovat někam na hotel. Je to pravda? Jo, jako budu, muset, budu to muset trošičku trošičku prověřit, jako já teďka jsem neměl moc času a dneska ještě toho času bude o dost míň. ale ale víkend bude záživný. A jestli se opravdu dneska stěhuje, tak si myslím, že nám to určitě někdo odstreamuje na TikToku nebo tak, a kteří tam budou před jejím barákem, jo, takže budeme to mít z první ruky. Každopádně jsem teda zvědavý, kam se Adela odstěhuje. Jsme se soncou hermelínek, smažený, jako grilovaný a tak. A mám hezký takovou malou lahvičku, vínečko z IKEA, takže si nám pak vínečko při tom balení, protože to budu balit celou noc, než to z... Zase to balí v noci. Hej, ona nespí. Ja, mě, mě by zajímalo, jak to zvládá. Mě by vážně zajímalo, jak ona dokáže tohle zvládat, jako takhle často a dlouho nespat. Jo. To co všechno chci. A tak. Jako zatím to nevypadá, Tejte že by zrovna balila. Takle vypadá. A my musíme najít. Což bude zase sranda. Víte, co mě zajímá, mě jako člověka, který točí na adelu a který toto, který úplně zbožňuje ten její adventní kalendář. Mě by zajímala jedna zásadní věc, jestli potom jejím slavném stěhování ten kalendář ještě najde. A, typněte si dolů do komentářů, jestli potom stěhování ten kalendář najde a budeme mít další videa, anebo kalendář upadne v zapomnění některé, v některé z jejich krabic. <laughs> Zajímalo by mě to teda. Když to najdu... Když to našla 14. včera. A já fakt nevím. Jo, vlastně, teď je tady. No. ale u toho stromečku je číslo 14. Já jsem včera typoval senku ne? Tuším. A jediné, co vám k tomu řeknu, protože uh, se k tomu nechci vyjadřovat, je, mám taky právě... Počkej, počkej, k čemu se chceš vyjadřovat? Jako k tomu, že otevíráš adventní kalendář? Právo, když to takhle řeknu. No, máš právo, uh, mám taky právo na nějaké soukromí, takže jediné, co vám k tomu řeknu, je to, Nemusíte se o mě bát, jo, budu v pořádku. O čem Sakra mluví? Jako, s tím, co e, mám nasledováno na Adele, tak předpokládám, že mluví o tom stěhování, ale fakt to vyznělo, jako, že mluví o tom adventním kalendáři. Jako asi nikdo nenavrhne kalendář, který, po kterém by člověk nebyl v pořádku, ale druhá věc je, že po těch tvojích videích většina lidí není. Ach jo. Hot prostě existují, já vám to řeknu takhle. Hot prostě existují hotely, kam můžu i s Pejskem a takhle. Ona, ona, se fakt jako, ona se fakt bude stěhovat do hotelu, jo. Pár dní. Takže nemusíte se o mě bát, když tak mě najdete v nějakém hotelu. Jako naštěstí jsou hotely a tak. Ach jo, na co se to koukám? Chcete mi říct, že se najde hotel, do kterého nastěhujou? dva kamiony krabic. Fakt existuje takový hotel, jo? Priděl, tak to, to žasnu celkem. A nebo sehnala nějakou garáž, do které to nárove ty krabice. Tak. To bych si typnul tak, spíš. já to teďka nějakou lahvičku, já vůbec, já vůbec, jako nevím, co to je ta lahvička, jo? Ale nejde mi to vyndat, nejde mi to prostě vyndat. <laughs> Víš co já Adelo, u tebe? Uh, klasikou každý den, že to nejde vyndat. Okejte. Číslo 14 je nějaká lahvička. Tak to jsem absolutně neodhadl. Ale co by to mohlo být? to za boha nejde bohu, vyndat, nějaká, co nějaká bila. čistící voda, hey, nepleťová. Hej, to fakt nejde vyndat. Hej, jak to mám vindat? No už je zase něčím ale to nejde vyndat. Hej, ne, ale teď ne. ve zesravni to fakt z toho nejde vyndat. Ty vole, jak to mám vindat, hej lidi. Můžete nevysvětlit... Můžete mi prosím vysvětlit, jak to mám vyndat? Je to fakt, ale nejde vyndat, co mám dělat. Lobík v akci normálně. Kam se hrabe kinder vajíčko? Hej, lahvičko jedna. Takže asi to vypadá tak, že jako sice nevím, kam dám ty věci, ty krabice, to musím nějak vyřešit, ale vypadá to asi tak, že mě můžete čekat na hotelu. Nevím na kterém hotelu tě máme čekat, jako. jako. co čekáš, jako, že když ty se stěhuješ do hotelu, jako, že tam dají červený koberec, Adela přijela, vítejte, jo, cizinec je našinec, <laughs> jak to bylo v tom, že, uh, v třech veteránech. <laughs> takhle se mává, takhle se bije. <laughs> někde, někde levně, ale čekat na hotelu, když tam nic se sehnala. Tyhle to nemůžu vůbec vyndat. <laughs> lidi, tahle lahvička se asi nepůjde vyndat bavíte se u toho stejně jako já protože tohle zase, už ani nezmiňuju to že to zase ani nevidíme, co ona tam dělá Nezmíním jako nebo teď jsem to vlastně zmínil no ale další věc je, že to zase prostě přidala o den později do toho tady dropuje absolutně za sebou ne, ne úplně smysluplné věty že ona mluví o kalendáři, potom nemusíte se o mě bát, jo, nemusíte se o mě bát, jako největší strach mám o ten kalendář, jo, já doufám, že to neskončí, protože tohle je, tohle je přímý přenos toho, nebo přímý přenos ne, ale video, tak, taková sonda do duše toho, jak lidi, kteří absolutně nic neumí a jsou ještě, mají prostě okolečko méně, tak jak žijou, a ještě k tomu, když je to prostě Sauronova sestra, že jo. Sauron je její hodnější brácha. To mi to nejde vyndat, co mám dělat, hej. Ty Zavolej si Honzu, zavolej si Honzu. Pomoz, Honzi. Jo, dobrý, konečně už jsem to vyndala, jo. Hej, tak co? No, fakt vypadá, to fakt by vypadá nějaká čistící voda v nějakém malém tom. Já nevím, to nevím, je. Nejsem, nejsem žena. Může mi někdo z vás lidi vysvětlit, co to je za lahvičku? Hej, tak co to je? To slova to ani nezafokusovali. Hej, to je to že? ani česky, co to je. No. Tak... Prý je to za, napsané z druhé strany toho okénka, co tam přesně je vevnitř, jo, když to člověk otevře. A na, za druhé to máš z druhé strany toho adventního kalendáře. AD to jsme nahrali, já nevím, co to je. Micerál. Já už asi vím, co to je. Micerální voda. Není to odličovací voda, vzorek odličovací vody. Já bych řekla, že to je odličovací voda. kamera fokusuje furt někde něco. no, <laughs> ale jak jsem si to asi typil, docela dobře, jako nějaká čistící voda nebo odličovací, asi celkem jedno, ne? Já nevím. Jsem chlap, a tohle nepoužíval. já, počkejte, já to já mám, podleču. já mám v kohoutku jenom prostě vodu. Jo, no? Micerální voda, to bude odličovací, se myslím. mecerální voda je, myslím, odličovací. Tak to je vzorek nějaký. Tak oddal... to fakt nevím, jako... Já teďka bych se jí rád vysmál, kdyby řekla nějakou hloupost, ale já to sám nevím, že jo, takže... Odles? Na odličování make-upu. Tak to se na to zvědavá, teda. Když je to na odli... Jo, make-up. Takže no. je to micerální voda na odličování make-upu. Takovouhle malou lahvičku jsme tam měli. Na odličování make-upu. Doslova nula fokus. Za... Ona to tam tak dlouho držela a nula fokus. Ona prostě neumí pracovat s vlastní technikou. To je ten největší problém. A to vypadá Takže to tak, bylo jako tady vypadá tak, jak vypadá. Tady stromeček číslo 14 a zítra, jakože už dneska. Jsem... Tak co? Připněte si dolů do komentářů. Přidá to ještě dnes? A nebo to zase budeme mít až po půlnoci? a zase se bude omlouvat. Ona se teďka už omlouvá v každém videu, že to nestíhala, že toto, nebo se na někoho vymlouvá, ale jinak. To bude otevírat číslo 15 a víte, co je vtipný, jo tady. Zase to vypadá jak vánoční koule. Vtipné. Tady dneska budeme otevírat číslo 15. Ale to už vám otevřu po... No, tak to určitě nebudeme, nebudeme otvírat dneska, to zase otevřeme zítra, Kord, když se dneska asi stěhuješ. To na tom hotelu. <laughs> tak to už pak natočím až na tom. Dobrý den, paní Pulcová, prosím vás, kde mám, mám složit ty krabice? Složte to na hotelu. Vždyť jsou toho dva kamiony. To nevadí, to nevadí, někde to tam dejte. <laughs> Ach jo. Ale ti z vás, kdo typovali, že skončí někde na hotelu, než jí dojdou peníze. Mwah. Krásný, přesný odhad. hotelu. Ona je něčím přifukla. Myslím, že asi, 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 moc uh, toho, moc vínečka, nebo nevím čeho. No nic. <laughs> to, je, to, je, to, je, to, je, to je případ, ta ženská. Každopádně jsem moc rád, že jste se mnou podívali na tohle další okénko uh, u Adely. Já se s váma budu těšit u nějakého dalšího videa, dneska bohužel nebude stream, už jsem to psal na Discordu, jo, bohužel se ho dáme teda až o víkendu, ale Budu se s váma těšit do nějakého dalšího videa, anebo se uvidíme třeba na nějakém dalším streamu až teda bude. Jo? Já vám dám ještě vědět, kdy přesně budem, Nevím, jak to bude vypadat zítra. Ale moc děkuji za přízeň a za to všechno, jakým způsobem se ten kanál rozrůstá. To je úžasný. Mějte se. v kraje. Jo, aha, nic to je jenom odraz od Adely. Dobrý doby. Mějte se a čus!